Zdravím vás z Prahy 5 Sobína, nedaleko metra Zličín. Dnes vám představím tuto krásnou nemovitost. Pojďte se na ní podívat. Moderní rodinný dům z roku 2007 má dispozici 4+1 a obytnou plochu 208 metrů čtverečních. V přízemí se nachází prostorný obývací pokoj a samostatná kuchyň. Z obou těchto místností je možné vyjít ven na zahradu. Dále je v přízemí zrekonstruovaná koupelna s toaletou a technická místnost. Po výstupu do prvního patra najdeme 3 samostatné a neprůchozí pokoje, balkon a další koupelnu s rohovou vanou. Na pozemku o velikosti 781 metrů čtverečních se nachází kromě domu dvojgaráž. Zahrada zajišťuje perfektní soukromí a velký prostor na volnočasové aktivity nejen pro děti. Kryté sezení poslouží k rodinné relaxaci či grilování při pěkném počasí. Zaujala vás tato videoprohlídka? Ozvěte se mi a já vám ukážu dům osobně.